Tak my sme vedeli, o jaký tým se jedná, co nás čeká, protože ta utkání jdou v rychlém sledu a de facto hrajeme se soupeřem, se kterým jsme se nedávno střetli. Měli jsme to nasledované, viděli jsme, jakým způsobem hrají, věděli jsme, že se jedná do defenzivy velmi kompaktní tým s rychlým přechodem směrem nahoru, s řadou individualit, které jsou v jejich řadách, takže de facto celá ta příprava směřovala tady k tomuhle, řekl bych, v úvodu toho utkání. Možná trošku více nervozity, věděli jsme, že možná soupeř bude trošku níž v tom postavení, co se týče defenzivy, že budeme hledat místo pro to, aby jsme se do té dobře organizované obrany dostali, což se, řekl bych, první poločas naplnilo, kdy ta ofenziva de facto končila někde na hranici 16. Vytvořili jsme si možná nějaké pološance, soupeř tam měl taky pár závadů, ve kterých mohl být nebezpečný, ale řekl bych, že možná ta první část utkání byla trošku ovlivněna tou nervozitou, v jaké se oba dva týmy nacházejí v boji o záchranu. Ve druhé půlce, řekl bych, se to trošku rozvolnilo, oba dva týmy chtěli hrát a chtěli vyhrát, což na nich bylo vidět. My jsme po, řekl bych, prostřídání těch hráčů, které jsme tam udělali v průběhu té druhé půlky, jsme se dokázali golově prosadit dvakrát za sebou v rychlém sledu a de facto potom jsme inkasovali ze standardní situace a de facto ten závěr toho utkání se odehrával v nějaké trošku nervozitě, kde my jsme měli asi dvě nebo tři příležitosti v rámci toho utkání to de facto zlomit 100% na naši stranu. To se v závěru nepodařilo, nějaké akce jsme tam přežili, velmi dobře zafungovala naše obrana, podržel nás brankář, tým prokázal jednoznačně charakter a vůli tady v tom utkání dneska zvítězit a znova opakuju, velmi nám pomohli střídající hráči, kteří do toho vnesli svoji kvalitu a prokázalo se dneska, že to vítězství jsme si myslím zasloužili a vyhráli jsme jako tým. Tak ten prvý polčas bol vyrovnaný, ale nebol som spokojný, lebo dávali sme veľa priestoru superovým hráčom a to, čo sme si povedali pred zápasom, aby to dostupovanie bolo rýchle, nedávali im čas ani priestor, lebo vedeli sme, že tam majú šikovných hráčov, rýchlych, technických a ten prvý polčas nebol z našej strany dobrý. Začiatok druhého polčasu, 10 minút sme. To bolo lepšie, mali sme tam šancu Solerom po štandardke 10-5, úplne voľný, nedal gola. Bohužiaľ, opäť sme doplatili na úplne naivné chyby, hlavne pri tom prvom gole, kde sled chýba. Potom sme dostali druhý gol, ešte sme sa vrátili do zápasu po štandardke a škoda toho záveru, kde tréner mal 100% šancu a bohužiaľ, tento zápas sme nezvládli a preto sme prehrali. Ďakujem, nech sa páči, prečo na vaše otázky. Ja mám veľa otázky na domáceho trénera. Čo vlastne hovoríte neskôr na Matia? Tu sú štvrtý zápas. Tak som rád, že sa strelecky chytil a ja verím tomu, že tých gólov bude ešte viac z jeho strany. A to je otázka, čo vlastne hovoríte na tú situáciu v boji o záchranu. Dneska prehral a Nitra prehral a sa nie tam bude prieť moc skočiť. Tak áno, tak vedeli sme, že tento zápas je dôležitý, ale ako som povedal, každý jeden zápas pre každé mužstvo je nesmierne náročný a dôležitý a ako som povedal, nemôžeme doma strácať takto body, ale hovorím, dneska to z našej strany nebolo ideálne a hovorím, musíme sa vyvarovať takých chýb ako pri prvom gole, lebo to proste z takýchto zápasov, kde ide o všetko, my toto si nemôžeme dovoliť. Posledná moja otázka, beriete to takto teraz, že musíte zabudovať aj Lúku, keď sa doma môžu postať zabudovať? Tak chceme budovať každý zápas, takisto aj superi, ale hovorím doteraz, tie posledné zápasy, tá defenzíva fungovala dobre, ale dneska sme nepodali optimálny výkon a preto ten výsledok je taký, aký je. Ďakujem.